Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Tentokrát to bude historie virtuální reality, bude toho hodně a my začneme hodně v minulosti a začneme v roce 1838. Je tady pan Sir Charles a pan Sir Charles se věnoval tehdy binokulárnímu zpracování obrazu, to znamená, že člověk má dvě oči a tak ho nějak jako napadlo, proč vidí prostorově a vlastně položil základy obecně stereoskopie. A v souvislosti s tím udělal takovýhle nějaký přístroj, který se dá používat jako stereoskop, to znamená vlevo a napravo jsou dvě odlišné fotografie, které mají trošičku posunutý obraz a my to pak tady koukáme přes ty zrcátka a vnímáme to potom prostorově. Pravdu řeknu, že na začátku tam byly kresby, až později tam byly fotografie, protože zase ono se to vyvíjelo tak nějak všechno podobně v podobné době. Tak když se podíváme potom tady dál, tak zjistíme, že je tady další pan Sir David a ten pán taky z Británie, znali se dokonce vzájemně, nesnášeli se, protože byli konkurenti, tak vymyslel tenhle ten přístroj, který mu říkáme lentikulární stereoskop. A to je už takový ten běžný komerční stereoskop, který se vlastně potom prodával druhou polovinu 19. století a byl to strašně oblíbená věc samozřejmě v všech možných kruzích, protože vlastně je vám jasný, že vidět prostorově, když nebyla žádná televize, tak byla určitě zajímavá věc. Prodala se toho tisíce v různých provedení, v různých krabičkách. Vidíte, že se to liší a našli byste samozřejmě i třeba v antikvariátech další modely. Tak, když se podíváme potom dál, tak v roce 53 pan Wilhelm Rollmann vymyslel, definoval anaglyf. Nejprve to byly nějaké takovéhle kresby, které byly posunuté, že tam byla barva jako nějaká třeba jeden odstín a druhý odstín. Ono totiž prvně nebyla tam třeba žlutá, ne žlutá, právě tam byla žlutá, protože tam nejprve nebývala červená a modrá, protože nějak, že ta žlutá byla potom vidět lépe, proto se pak třeba i na těch některých fotkách používala spíš žlutá barva, než třeba ta modrá. Tak když se podíváme, tak tyhle ty brýle znáte, kdybyste je měli v šuplíku, tak se můžete podívat na tyhle ty obrázky a uvidíte je potom prostorově. Je tady pak ještě ten druhý pán, který jsem nezmiňoval, pan Duhaurun, který vymyslel ten anaglyf právě s těma fotografiemi, takže pak jste se mohli dívat i na fotografie. A opět, stejně jako předtím, jak byl rozmach té stereoskopie a mohli jste si dělat třeba i nechávat svoje vlastní fotky, tak i tady bylo potom možné si dělat i svoje vlastní anaglyfy u fotografa. Takže další takový krok k nějakému prostorovému vidění. Není to úplně virtuální realita, ale trošku vás to tam jakoby vcucne do toho prostoru, takže budíš. Máme tady 1922 a tehdy už vyšel první 3D film, což je úplně neskutečný, protože řada z nás má spojený 3D film až s Avatarem kolem roku 2000. A vidíte to, tady prostě v Americe už pan Harry udělal 3D film celovečerní v roce 22, samozřejmě tehdy ještě němej. Ale když se na to teďka podíváte, tak jak to fungovalo? Ano, bylo to položit na tom anaglyfu to, že on točil jeden obraz, druhý obraz trošičku od sebe a pak se to promítalo v tom kině jednou promítačkou, druhou promítačkou. Jeden samozřejmě měl trošku obraz do žluta, druhý byl v obraz třeba do červena a pak jste použili brýle a viděli jste to prostorově. Co je ale zajímavý, tenhle ten film, který se jmenoval Síla lásky, se nedochoval, to je jedna zajímavost. A druhá zajímavost, on měl dva konce. Jakože jste se mohli rozhodnout, jestli chcete mít pozitivní anebo negativní konec a pak jste se teda buď zakryli jedno oko nebo druhý oko a pak teda viděli konec, který si přejete. Zvuk vás nerušil, protože tam zvuk nebyl. Takže úplně skvělý, ale bohužel to nemělo se takový výsledek, jaký by ten pan Harry čekal, takže natočil se jenom jeden film, který se bohužel nedochoval. No. Tak, máme tady Viewmaster, což je věc, kterou všichni znáte, akorát jste neviděli, že to jmenuje Viewmaster, já tehdy taky ne. A když se na to podíváme, tak já ho tady někde mám ležet, jo, na klíně. A je to taková krabička, kde si vlastně můžete do tohohle zasunout takovýhle kotouček a pak si můžete prohlížet ty fotky zase dvojice, je tam sedm dvojic a můžete si to potom prohlížet v tomhletom prohlížeči. Já ještě ukážu, že u nás se to vyrábělo v Československu tady pod názvem Meoscope, nebo Meopta to vyráběla firma. A teď tam byl reklamně i fotoaparát, který jste si mohli koupit a dělat si vlastně vlastní kotoučky s vlastníma fotografiema, takže taková vlastně zajímavost, že už tohle to všechno bylo tehdy možné. Ale co je zajímavější, že už to bylo v té Americe možné už v roce 1939. Což je zase věc, kterou jsem jako tehdy taky nečekal, že už v Americe první přístroj vypadal tím způsobem. Udělal tady pan William Gruber, který se pak spojil s nějakou firmou, která to potom vyráběla v obrovském množství, asi 250 tisíc kusů ročně ve všech možných modelech, které se potom vyvíjely. Až to skončilo někde na konci 90. let tímhletím digitálním meoskopem, stereoskopem, který je od firmy Mattel, který vlastně nakonec si práva všechny koupil a vlastně dostal.
Celkově bylo na celém světě udělaných asi 8 000 různých druhů těchto kotoučků, všech možných žánrů samozřejmě, ať už to byly nějaké cestopisy, lidi, vlastní kotoučky, anebo nějaké třeba pohádky. A u nás v Československu těchto kotoučků bylo vyrobených jakoby druhů různých asi kolem 1 300, takže Československo byla jakoby jedna jakoby taková velmoc, která se tomu věnovala a vydávala to opravdu hodně. Takže vše možný hrady, vše možný města to potom mohly prodávat. Takže perfektně, děkuji. Tak, teď už tady máme konečně 3D barevný film. Když se na to podíváte, tak už to nebylo pomocí toho anaglyfu, ale bylo to použitý normální polarizační pasivní brýle, tak jak se používají u nás v kinech. Akorát pointa je v tom, že v Americe už to používali v roce 52 a pak teda v 60. letech, jak jste asi už viděli někdy takovýhle fotografie, tak vlastně ty lidi fakt měli normálně polarizační brýle, tak jako máme dneska v kině my. No, akorát, že u nás to trvalo o 50 let díl, než se to k nám dostalo. Jak to fungovalo? Normálně zase máte tady jeden filtr polarizační, druhý filtr, jeden pro to jedno oko se ten obraz jakoby udělá ty paprsky svislé, ten druhý vodorovně. Plátno je vlastně speciální a pak zase ty brýle zase mají jedny, že pojmou světlo nebo ten obraz, který je v těch svislých, řekněme, částech a ten druhý je těch vodorovných. Takže funguje to celkem chytře a funguje to do teďka, no. Tak, když se projdeme do roku 61 a to, co teďka už vidíme, tak je firma Philco, která vyvinula takovouhle první virtuální realitu. No, jako virtuální realitu, pojďme se podívat, v čem to bylo virtuální. Tady byla obrazovka, kolmo na té helmě, ta helma je normálně z motorky, protože se používaly věci, které byly běžné, tady nějaký zrcátko a přes nějakou optiku, jakoby čočku, to jde do těch očí. Co to přinášelo? Nebyl tam žádný virtuální obraz, ale byl tam obraz z kamery, která byla třeba v jiné místnosti, nebo někde prostě třeba v té místnosti, ale pointa byla, že to mělo sloužit pro armádu, že ten pán, když se rozlíží, protože to má i sledování náklonu, hlavu, otáčení, tak vlastně ta kamera se pohybuje stejně tak, takže se otočíte doleva, kamera se otočí doleva. Takže smyslem bylo průzkum třeba nějakých nebezpečných oblastí, nebo třeba jaký třeba výbušně, nebo co já vím. Takže vlastně smyslem bylo ne úplně nějaký vymyšlený obraz, ale aby ten obraz z té kamery byl přinášený do té helmy. Vidíte, že frekvence 10 snímků za sekundu není úplně vyberoucí, ale to, co to dělalo, fungovalo. Samozřejmě to bylo černobílý, nečekejte barevný obraz. Jo, ale firma Philco udělala další úžasnou věc. Už teda ne virtuální realitu, ale tohle by vás zaujalo, protože mě to zaujalo taky. Gramofon, ale tohle to byl světelný gramofon. Takže tam nebyla jehla, ale tam prostě světelný paprsek a ne jako laser, jako u CDčka, ale je to podobný. Jo. Tak vlastně to světlo tam snímalo tu drážku a vlastně to potom dělalo ten zvuk. Jakože začátek 40. let máme tady světelný gramofon. No, úžasný. No a firma Philco ještě ve 30. letech vymyslela dálkový ovládání pro rádia. Jakože prostě máš dálkový ovládání, bezdrátový, a můžeš normálně si přihazovat stanice v rádiu. Ve 30. letech. Tak tohle to je prostě síla. Jako firma Philco. Tak, máme tady pana Mortona Heliga. A ten pán udělal to, co tady vlastně vidíte. Oboje dokonce. Natočil tenhle ten film, kde jedou nějaký auta na poušti a udělal takovouhle krabici, kde seděl člověk a zapojil nejenom zrak, ale zapojil vše možný smysly. Takže stereozvuk, aroma, vítr, vibrace. Takže bylo tam 5 krátkých filmů na výběr. To jste si tam hodili nějaký peníze, vybrali jste si film a ono vám to dělá takovýhle požitek. Chápu, že u nás máme třeba nějaký 5D kina, který vlastně fungují úplně stejně. Akorát, že tohle je z roku 62, takže pro mě opravdu pan vynálezce. Hledal nějakého sponzora, který by do toho šel s ním, pak jednoho našel, ale neměl to úspěch, takže bohužel úplně to neklaplo tak, jak by člověk asi chtěl. Ale zajímavý pocit. A proč je tady virtuální realita? No, protože vám to jakoby tak nějako přenese do virtuální reality a možná i víc než dneska. Ještě znovu tady máme toho pana kameramana. Tak ten pán v roce 1960 si patentoval to, co tady vidíte. To, co fakt vypadá jak nějaký Oculus Rift, jako developky. Takže když se na to podíváte, tak už v roce 60 si nechal patentovat takovouhle věc. Měli tam být normálně teda 2 obrazovky, normálně stereo obraz, takže chválím, jako jo. A jsem rád, že se pán dožil první vlny ty virtuální reality, kdy si to aspoň třeba mohl, doufám, vyzkoušet.
To, co vidíte tady vlevo, tak je možná známý obrázek, který jste třeba už viděli někde na internetu a že tady pan Hugo Gersbeck má na sobě něco, co vypadá jako televizní brýle. No a pak se dočtete, že už jako v 63. roce byl takovýhle prototyp. No pravda je taková, že nebyl. Pan byl autor sci-fi, už asi jako celý život od roku 24 psal povídky a tohle to byla jenom maketa, která vlastně měla jakoby taková jakoby umělecký počin. Jo. Takže pak se to ale šíří po internetu s tím, že vidíme to. Takže nějaký fake news vznikaly už prostě dávno. Tak, ale konečně se přesuneme k virtuální realitě. Máme tady takovéhle obrovské zařízení, které tady visí ze stropu. Ten pán to tady ještě drží takhle rukama, motá se s tím, jakoby. A teďka, co on v těch brýlích vidí? A pojďme se podívat. Vidí tam tenhle ten drátový, tuhle tu krychli. Takže máme tam tuhle tu krychli, taková jako vektorová. A to je přesně, co on tam viděl. Takže on se hejbal hlavou a to se fakt hejbalo taky, tak jak bychom už dneska byli očekávaní v té virtuální realitě. Takže neumělo to nic jiného, protože ten výpočetní výkon těch počítačů tehdy navíc nestačil. Takže černobílý obraz a tenhle ten drátový model, který se tam otáčí. On je to spíš rozšířená realita, ale perfektní počin a pojďme se podívat, co nás čeká dál. Tak, zdáli jsme se o 2 roky vrátili, protože tady pan Thomas Furness a ten pán se považuje vlastně za vůbec hlavního pracovníka, vedoucího pracovníka v americké armádě, které vyvíjeli virtuální realitu. On to tam vyvíjel až do konce 80. let a pak se tomu věnoval i dál potom v soukromém sektoru. To, co tady vlastně vidíte, je z velké části jeho všemožný vynálezy. A tady je třeba helma, která vypadá jak helma Darth Vadera a taky se tomu taky říkalo dokonce. To, co vidíte tady, je jako neuvěřitelný a šílený, ale můžu vás uklidnit, nikdo s tím nelítal, byl to vlastně simulátor na Zemi. A cílem samozřejmě bylo udělat virtuální realitu proto, aby se zefektivnil ten pilot. Aby třeba nemusel makat na všechny tyhle ty tlačítka, ale šlo to třeba udělat hlasově, šlo to udělat, že se tam podívá někam, protože už tyhle ty helmy některý měly sledování očí, takže tomu se taky dostaneme. Takže už tehdy to bylo hodně vepředu, to tady možná jakoby vidíme, ale zároveň hodně daleko. Takže pan Thomas Furness, který mu se někdy třeba i říká, jakože děda virtuální reality, mimochodem tedy s tomu ještě virtuální reality ani neříkala, tak vyvíjel tyhle ty displeje a tyhle ty helmy pro piloty a letadel. Tak máme tady úplně jiný počin z roku 78. To, co tady vidíte, jak to tady skáče, nějak jakoby 3D hra, tak je to předchůdce, řekl bych, Google Street. Google Street vyšla v roku 2007, ale tohle to je model Aspenu. Aspen je malý město v Americe. Aspen vybrali kvůli tomu, že pak řekli jakoby úsměvně, že obyvatelé Aspenu budou se vším souhlasit. Takže oni takhle, a byli to v podstatě umělci. Jo. Nedá se říct, že by to byli jakoby vložení výzkumníci, ale bylo to z části, jakoby, jasně, z části, jo, ale z části to byli umělci, protože jakoby umělecký počin to bylo z části braný. Jo. Takže výsledkem byl tenhle ten laserový disk. Laserový disk byl předchůdce CDčka. Laserový disk měl mimochodem analogový záznam v obrazu a mohl mít analogový nebo digitální záznam zvuku. Bylo to takové jakoby velká gramofonová deska, vážilo to 4 kila. A na jednu stranu se vešlo asi 60-65 minut videa. Bylo to v obou strany. Tak, co jsem vám chtěl ukázat. Takže mohli jste se tam takhle přehazovat snímky dopředu. Nebyl to plynulý obraz, protože tady jezdilo auto a to auto mělo tady nahoře konstrukci se 4 kamerama. Nenatáčelo to samozřejmě žádný 360 obraz, jako máme na Google Street, dělalo to prostě fotku na každou stranu, takže jste se pak mohli otáčet o 90 stupňů a podívat se na tu fotku. Dělalo to fotku asi každý 3 metry, takže pak vlastně z toho vznikla taková skládačka, takový slideshow, kdy jste se vlastně mohli po tom městě, řekněme, jakoby procházet. Ale ta virtuální realita je v tom, že jste jakoby mohli dělat už tohleto v roce 78. To, co my teďka máme na Google Street na celém světě, na celý ne, ale jako hodně, tak už tady v roce 78 tohle ta věc byla. Takže mělo to několik režimů. A dokonce to mělo i několik, a to bylo hezký, oni to natočili na jaře, v létě a v zimě. Takže jste měli ještě režimy jakoby v různých ročních období. No tak hezký. Tak máme tady NASA, tak NASA víte, že je organizace, která se zabývá výzkumem vesmíru a samozřejmě i oni měli zájem o virtuální realitu. Tady mimochodem, co vidíte, tak je takový drátěný model raketoplánu, takže vlastně raketoplán letěl v 81. první,
Takže když se na to podíváte, tak cílem bylo, aby třeba už kosmonauti se mohli trénovat, nebo aby mohli třeba ovládat třeba tu robotickou ruku, která tam byla v tom raketoplánu. Cílem bylo samozřejmě i, aby se dalo třeba ovládat nějaký vozítka, třeba sondy třeba na Měsíci, na Marsu a tak dále. Jako, jo? Takže mělo to samozřejmě logiku. Tenhle ten Watchman, co tady vidíte, jakože přenosná televize od Sony, tak je tady kvůli tomu, že vlastně se třeba do toho používaly displeje třeba z toho Watchmana, jo. Což je vlastně zase hezký vidět, že zase se brali věci, které reálně existují a zase se to nějak jakoby na koleně dávalo dohromady, aby to fungovalo. Samozřejmě bylo několik verzí, vždycky se to nějakým způsobem posunovalo. Vidíte, tady jsou i rukavice, které potom reagují i na nějaké ohnutí prstů, takže zajímavý. Tady dole tenhle ten pán Eric Hewlett, tak on se zasloužil o to, že udělal čočky, který ten obraz měli jako široký úhel. Do té doby se vidělo jako celkem ouzce, ale on vymyslel čočky tak, že se ten obraz byl schopný by rozšířit. To znamená, tady ta zkrátka líp, large expanse, extra perspective. Takže ten pán měl velký vliv i potom pro další vývoj virtuální reality. Mimochodem, on to prvně udělal pro fotky, pak to udělal jakoby pro kameru, jako pro filmy, a pak až pro virtuální realitu. Takže prvně vymyslel čočky, aby se dali vidět fotky, jakoby co nejvíc, aby to vás jakoby vtáhlo. Jako, že jo. Když se podíváme na tenhle ten meoskop, tak vlastně tam vidíte malinký obraz, jako kdyby se vznášel před váma. Ale kdybyste udělali čočku, která vám to jakoby roztáhne, jo, tak vlastně to pan tady ten Eric Hewlett udělal. A pak to mělo vliv i pro ty další virtuální reality v budoucnu, ještě další roky. Tak. První herní počin, co tady máme, tak je Sega Scope. Tady Sega měla tohleto a tady Nintendo měla tohleto na druhé straně. A pak je tady Sega Master System a Nintendo Entertainment System, což je jakoby 8-bitový konzole. A když se vlastně podíváme, tak jsou to vlastně aktivní polarizační brýle. Dalo by se to říct, že vám to prostě přehazuje levý a pravý snímek a ten je synchronizovaný s tím obrazem na v té hře, kde se taky vlastně přehazují snímky pro levý a pravý oko a protože se vám vždycky zakryje ten snímek pro levý nebo pro pravý, tak pak máte pocit, že každým okem vidíte něco jiného. Nevýhoda samozřejmě je, že už tak mizerná frekvence, to je jakoby herce, jakoby snímku za sekundu u těchto her, díky těm brýlím pak se ještě udělá poloviční logicky, protože musíte koukat vždycky jenom tím jedním a druhým, obraz je tmavší. No tak jak to znáte z 3D kina i dneska. Když se na to ale podíváme, tak právě vyšlo asi jenom 8 her pro Segu a asi 7 her pro to Nintendo. Takže nebylo to úplně jakoby úspěšný, protože zkrátka ale ten obraz máte víc drahnej, máte ho tmavší, takže na druhou stranu nebylo úplně o co stát. Ale ten počin je pěkný a jsme rádi, že se to zkusilo. Tak, máme tady rok 89 a to je taky hodně klíčová věc, protože pár let předtím byla založena tato firma VPL Research, kterou založil tady pan Jaro nebo Jaron Lanier. Zase pan Lanier byl z části umělec a z části jakoby počítačový vědec. A on vlastně to chtěl propojit, ať už mu to přišlo takový sympatický z pohledu jakoby jako třeba i sci-fi v rámci i umění. Takže se vlastně dělit i tyhle ty věci díky tomuhle. Hnedka vedle něho tady pan John Walker, který vlastně byl zakladatel a šéf Autodesku. Autodesk znáte všichni jako autora AutoCADu. A oni tehdy, Autodesk, vyvíjeli nějaký takovýhle prostředí, který mu pak ve výsledku označili, jakoby měl název Cyberspace. A ten Cyberspace, na který si dokonce dali ochrannou známku, což šlo tehdy, tak vlastně v tom vyvíjeli takovýhle nějaký jakoby 3D prostředí, který už trošičku vypadá jako nějaký virtuální prostředí. No a ten pán jakoby s tím spolupracoval, protože se mu to jako líbilo a výsledkem byly brýle, které se jmenovaly iPhone, jakože iPhone. A smyslem bylo ne úplně třeba jakoby hry, ale komunikace. Protože měli tehdy pocit, že jako pro komunikaci by to bylo to, co by ty lidi chtěli. Jakože třeba jako propojí se do jedné místnosti, nebo se zkrátka budou jakoby vidět v tom virtuálním prostoru. Takže takováhle věc. Když se podíváme, tak rozlišení. Tady je vždycky rozlišení, pak frekvence mizerná. Tenhle ten obraz se hýbal 5 snímků za sekundu, ale zvládali ty brýle 30 snímků za sekundu, což samo o sobě není úplně krásný obraz. Ten obraz měl široký, protože používali právě tu technologii Leap, kterou se viděli předtím, takže 100 stupňů perfektní. 2,5 kila není úplně jakoby málo a prodal se to
50 tisíc kusů, ačkoliv to stálo, řekněme, od 45 tisíc. Byla k tomu i teda ta rukavice, kterou jste si zhruba za 9 tisíc dolarů mohli koupit, a když jste k tomu dělali i počítač, tak vlastně vás to vyšlo, ta jedna sada, na 200 tisíc. Pokud jste to chtěli samozřejmě si s někým jakoby používat, tak ten druhý si koupil taky za 200 tisíc dolarů něco stejného. No. A tady bych se ještě zmínil, že tady máme obal filmu Trávníkář, který asi znáte nebo jste ho viděli. Byl to film, který vyšel v roku 1992 a právě se tam používala virtuální realita. Vůbec obecně to bylo virtuální realitě a tehdy to byla taková jakoby věc, která jakoby nadchla v rámci jakoby sci-fi. A z toho filmu je třeba i tato fotka, kde je vlastně vidět, že tyhle ty brýle se tam používaly. A dokonce se tam používal i oblek, která ta firma VPL vlastně taky vyvíjela. Takže vlastně v tom filmu byl použitý oblek i rukavice i brýle, které vlastně skutečně existovaly. Tak, ještě bych tady ukázal možná, že byla první verze, která měla takovýhle špatný rozlišení, a já řeknu, proč měla takovýhle nízký rozlišení. Ona v reálu měla 320 na 240, ale černobílejch, takže pak se tam díky nějakým filtrům ten obraz musel jakoby skládat, proto to mělo i tu frekvenci mizernou a vlastně i to rozlišení mizerný. Takže ne, fakt to nebylo asi to, co byste úplně všichni od toho očekávali, a stálo to ještě spoustu peněz. Mimochodem, tady byly jako tři čočky, tam tady jakoby vidět, jak tady jsou jakoby tři různé čočky v každém oku. Tak, až tady napravo zbývají obrázky tady zase od toho pana Erika Hujleta, který jste viděli předtím, který udělal ten líp. A on sám vydal vlastně v tom roce 89 tyhle ty brýle, které se jmenovaly Cyberface. A oproti těm iPhoneům byly zkrátka monochromaticky černobílí, takže vlastně nemohli mít úplně nějaký úspěch, ale měli jakoby o něco lepší rozlišení, protože vlastně měli těch 320 na 240 nebo na 200. Tak, vycházely potom další verze. Jo, tady ještě rukavice Power Glove od Nintendo, který vlastně si licenčně koupili jakoby tu licenci na tyhle ty původní rukavice, a pak to vlastně se snažili prodávat k Nintendo Entertainment System a nemělo to úplně jako úspěch. Prodalo se toho sice přes 1 000 000 kusů, ale byl to vlastně propadák. Ne, protože to bylo jako špatně ovladatelný, no. Tak, ještě jednu. Už naposled pan Erik Hewlett, a je tady Cyberface 2, která už byla vylepšená verze. Zajímavá věc, že nějaký rozhraní jste nosili takhle jakoby na břiše takový brindák, který vlastně vám odlehčil tu helmu, aby nebyla tak úplně těžká. Pořád si myslím, že to bylo všechno úplně mega těžký. Rozlišení jakoby lepší, barevný už to bylo, ale pořád si myslím, že to použití bylo opravdu tragickým. Tak. Rok 1991 a máme tady firmu Virtuality, která vyvíjela tuhletu helmu, ale nejenom helmu, i vlastně nějaký další tyhle ty periférie, a cílila už rovnou na herní průmysl. Takže to si myslím, že je to, co bychom si měli říct, že je důležitá věc. Můžete se tady podívat, jak vypadala grafika těchto těch her. A když se podíváte, tak ta grafika není zase úplně špatná. Jestli někomu připomíná takový jakoby 3D hry z Amigy, tak si můžeme říct, že uvnitř této virtuální reality byl počítač, který byl Amiga 3000. Což je takový zvláštní, jasně byla to doba, kdy už jako lidi měli třeba Amigu 500, Amigu 1200, a teď byla Amiga 3000, která měla Motorola 68030, takže byla rychlejší a zvládala ty 3D hry aspoň v nějakým tom režimu, který tady teďka vidíte. Vyšlo asi z různých 20 her, který se pak používaly pro tyhle ty systémy. Ty systémy se, protože nebyly levní, umisťovaly do různých heren po celém světě, po celé Americe. Ve výsledku se prodalo v různých verzích asi 2000 těch různých virtuálních realit. To, co tady ještě vidíme na tomhletom videu uprostřed, tak je hra Hero Quest, což je hra, kterou mohli hrát čtyři hráči v multiplayeru, jako v kooperaci. V roce 1991. A vůbec to nevypadá špatně. Chápu, že ty lidi z toho museli být úplně rozhozený. Fungovalo tak, že jste šli do herny, zaplatili si 5 dolarů, já nevím, za 8 minut hraní, takže to bylo jako drahý. V těch dalších verzích už nebyla Amiga 3000, už tam byla nějaká 386 a 486, takže ten vývoj šel někam dál dopředu. Takže firma Virtuality, a ještě se o ní zmíníme jednou. Jo, tady prosím vás jenom úplně náhodně v obrázek z Amigy, je to hra Hunter, je to jedna z mála 3D her, který pro Amigu byly, tak abyste měli tak jako představu, to jsem dal jako ilustračně, abyste viděli, jak ta grafika asi tak jako mohla vypadat, samozřejmě 320 na 200 bodů.
Tak, trošičku něco jiného. Je tady projekt CAVE, který mimochodem existuje doteďka. Má ho vlastně i jedna univerzita u nás, teďka nechci říkat jaká, protože si to nespomínám. Ale pointa je taková, že nešlo přímo jakoby o helmu, ale byl takovýhle prostor a na každou tu stěnu ze spodu, zleva, ze předu a zprava si promítal přes projektor v obraz. Ten obraz byl synchronizovaný, takže vlastně cílem bylo, že vy se tady hejbete, ten obraz se vlastně tam hejbe synchronně, takže máte pocit, že jste jakoby uprostřed toho, co se tady hejbe. Vlastně to, co byste si představovali, taky třeba pro nějakou 3D hru, jako jo. Měli jste stereoskopický brýle, takže ten obraz byl prostorový a výhoda tohle zařízení je v tom, že tady může stát několik lidí a že vlastně můžou vnímat ten prostor jakoby naraz a že si o tom můžou povídat. Takže už v roce 92 tohle to bylo vymyšlené, ať už pro nějaký architekturu, nebo třeba tady vidíte pro nějakou třeba možná, nevím, stejně pro biologie, takže pro různé věci a používá se to do teďka. Tak, rok 93 a je tady takováhle podivná virtuální helma, která vypadá trošičku jak maska jednoho superhrdiny. Ale zase se na to podíváme, je to věc, která stála 95 tisíc dolarů, takže vůbec nestála málo. Vycházela z vojenské přilby, která je tady vidět na obrázku tady vlevo nahoře. A cílem tohoto snímku je spíš vám ukázat, kolik jste museli mít všemožných zařízení, všemožných kabelů, všemožných propojení, abyste to vůbec potom zprovoznili. Tahle ta helma ale je dobrá i v tom, že už má tady jakoby 6 DOF, to znamená, že se můžete v tom nejenom otáčet, naklánět, ale můžete se i pohybovat po místnosti, takže tohle to už umožňovalo pohyb po místnosti zhruba 3x3 metry. Takže takováhle věc v roce 93. Nebylo to na hry, rovnou řeknu, že hry tohle to nepodporovalo. Tak, tohle to už je zase zpátky u her. Máme tady Sega a její virtuální realita z roku 93. Takže bylo to prezentované nějakým veletrhu, mělo to sledovat i pohyb hlavy, všechno to mělo být vlastně jako takhle vymakaný a mluvím o tom v minulém čase právě z toho důvodu, že jak je tady napsaný, že to ve výsledku bylo zrušeno. Těch důvodů, proč to bylo zrušený, je, že údajně ze zdravotních důvodů, že jako lidem z toho bude špatně a že vůbec tehdy se nějak, jako, protože to byla jakoby nová věc, tak se i jako spekulovalo, že třeba ty lidi jako to budou nosit a budou pak jako si díky tomu ubližovat. Někdo dokonce říkal, že třeba tady, když máte blbě jakoby nastavený ty čočky, tak pak jako, že si zničíte jako zrak, jo? Že vlastně jako, že třeba jako šilhání, ale na druhou stranu, jako když to dáte od sebe, takže budete, že vám to třeba za půl hodiny používání zničí zrak. No takže pointa byla taková, že a možná samozřejmě bylo i to, že ty pokusy, které byly udělané, byly nějaké 4 hry, prototypy vymyšlené, tak vlastně jako možná se to neosvědčilo, že by to mělo takový nějaký jakoby účinek, který všichni čekali, konec konců byl to rok 93, takže nakonec to pro tu Segu nevyšlo. Nicméně, aspoň ten vývoj k něčemu byl, protože se použil pro něčemu, co se říká VR1, provozoval to Sega a bylo to pro nějaký takovýhle zábavní parky, kde vlastně byli, prostě to si zaplatili, přišli tam, sedli jste si, mačkali jste nějaký joysticky, střílelo to, vezlo vás to nějakou jakoby jeskyní nebo nějakým koridorem, takže jo, nakonec to nějaký takovýhle účinek mělo, ale nebylo to pro domácí použití. Hezky na tom je, že to mělo stát jenom 200 dolarů, což byla jakoby reálná cena, že by se to tedy koupili, ale nakonec to skončilo, jak to skončilo. Tak máme tady rok 93, což je stejný rok a máme tady firmu, která se jmenovala Future Vision Technologies a ta firma vymyslela tyhle ty brýle. Ukázala na stejný veletrhu jako ta Sega tu svoji virtuální realitu a vlastně cílila na úplně to stejný. Ona totiž necílila na nějaký jakoby komerční použití, ale na hry a když se na to podíváme, tak měla podporovat Sega Mega Drive a Super Nintendo. Vlastně v podstatě cokoliv, co mělo nějaký jakoby analogový signál. Když na to podíváme, tak ty parametry nejsou vůbec špatný, jsou i velice podobný tomu, co měla mít ta Sega virtuální realita a
Na rozdíl od té Segy se to opravdu začalo prodávat. Prodalo se to asi 1000 kusů, což teda jakoby není moc. Vidíme, že úhel toho pohledu je celkem malý. Frekvence 30 snímků zdánlivě není jakoby velká, na druhou stranu odpovídá stejně těm herním systémům, který tady vlastně dole vidíme. Počet bodů je samozřejmě špatný, ale to je vlastně grafika, kterou stejně tyhle ty herní systémy mají. No, nicméně pravda je taková, že zákazníci s tím úplně nadšený nebyli, protože jednak se to špatně nastavovalo, ten obraz byl rozmazaný, samozřejmě těm lidem z toho bylo špatně a co ještě tomu úplně nepomohlo, že tady je Sega Mega Drive a nějak tehdy v dalším roce vyšla Sega Mega Drive 2 a ta už neměla konektor napravo, ale měla konektor nalevo a bohužel ten virtuální realita potřeboval ten konektor napravo, takže už to nešlo potom používat na tu novou, řekněme, sérii tyhle ty Segy. No, takže to skončilo, jak to skončilo. Nicméně ta firma stejná udělala o rok později tento další model, který vypadá trošičku jinak a stojí i výrazně víc. Má nicméně víc bodů. A když se na to podíváme, tak výhoda ještě byla v tom, že se to dalo propojit s počítačem. Což je bezesporu jakoby velká výhoda. Mělo se to propojit i s Macintoshem, což se nakonec ale nikdy, i to, když to slibovali roky, tak se to nakonec nepovedlo. Takže mohli se to propojit ať už s těma herníma konzolema, anebo i s počítačem. Tedy samozřejmě o to, aby byly hry, které to podporují, což samozřejmě zase byl velký problém toho celého i předtím. Jo? Když jsme se na to podívali, tak ta Sega jo, tady vymyslela 4 hry, která by podporovala, jakože si tam můžete v tom otáčet. Jo? Ale že čemu vám to potom je, že uděláte hlavu, která by to zvládla, když pak nemáte stejně hry, které můžete si tam otáčet hlavou. Takže si myslíme, že to máte spíš jenom jako brýle, takže koukáte místo do televize tehdy, tak koukáte vlastně do těch obrazovek, takže vám to akorát narazuje obraz. Když se otáčíte, tak to nemá na nic vliv. Tak, přejdeme do roku 95 a věc, kterou řada z vás zná, tady vlastně taková ta hlavní virtuální helma z 90. let, která se tehdy hodně, hodně byla známá a prodávala se i v České republice. Tehdy za 42 tisíc korun, které vidíte napsané. Parametry vidíte, že zase v podstatě jakoby mizerný, že prostě pár bodů. Úhel zobrazení 40 stupňů je tragický, prodalo se to nicméně kolem 50 tisíc kusů a podporovalo to asi 30 her. No, tady jsem napsal 30, ale výsledku to podporovalo asi 50 her. Ale teď ještě otázkou, že tady najdete na internetu takovouhle tabulku a tady ještě vlastně vidět, jaký režimy to podporovalo. Jestli to podporovalo jakoby stereo obraz, jestli to podporovalo otáčení hlavy, jestli to podporovalo třeba jenom jakoby, něco podporovalo třeba jenom takhle, ale už to nepodporovalo třeba natáčení v ostatních osách. Jo? Takže vy jste si koupili helmu a teď jste jako zkoumali, jestli vám to s nějakou hrou vůbec vlastně pojede, případně s nějakým patchem, takže to bylo všechno jakoby složitější. No. A každopádně je dobrý vědět, že tato věc tady byla. Já ještě teď ukážu další snímek, kde se můžeme podívat na dobovou recenzi ze Skore, takže si to můžete pauznout a přečíst. Já jsem měl štěstí, že jsem tohleto opravdu v 90. letech mohl v Brně vyzkoušet, takže měl jsem to na hlavě, viděl jsem to tam, neměl jsem to na hlavě tak dlouho, aby mě bylo špatně, ale každopádně jasný, že byl to takový první náznak virtuální reality a taková vzpomínka, kdy to tehdy jakoby v úzovkách začalo, protože to začalo už mnohem, mnohem dříve. Tak, tady ještě ukážu 5 her, který to v podstatě využívalo naplno. Pokud to nepoznáte, tak je tady Descent, je tady Quake, je tady Comanche 3, je tady Magic Carpet a je tady System Shock. Když na to podíváte, tak samozřejmě grafika nic moc. Ty hry musely zvládat, aby to posílalo jakoby stereo obraz a stejně vám z toho bylo za chvíli špatně. Jakože bylo, protože nemělo to tu synchronizaci, jako by to mělo mít, to rozlišení to nemělo, takže ať už jste v podstatě vyzkoušeli v 90. letech cokoliv, bylo vám z toho špatně. Pojďme se podívat ale do roku 95 a to, co tady máme v roce 95 a to, co vůbec nevypadá jakoby špatně, tak je virtuální brýle takovýhle menší už. Vidíte, že to má i menší hmotnost. Má to skvělý rozlišení 640 na 480 bodů. Podporovalo to teda jako počítač a podporovalo to i herní konzole, protože to mělo normálně i Cinch. To znamená, že se s tím mohli připojit třeba i video nebo DVD a koukat takhle jakoby na ty filmy.
Tak, cena $400 není úplně malá a spíš tady můžete podívat na tomto videu, jak moc je to, řekněme, plynulý. Je jasný, že ty hry tehdy obecně plynulý nebyly, takže kdo si tu dobu pamatuje, tak ví, že když tam třeba teďka má ten, vypadá to jako Unlimited Flight simulator, tak nějakých třeba jako 8 snímků za sekundu, 10 snímků za sekundu jsme brali jako plynulou hru. Tak, tohle je věc, která je od Nintendo a je to Nintendo Virtual Boy. Když se na to podíváme, tak si řeknete, že je to černobílý, máte pravdu, je to takový červeno-černý. Ono totiž neumělo jako víc barev, protože cílem bylo, aby to mělo nízkou cenu. Takže $180 je pěkná cena. Zajímavá věc je, že se to nesmělo nosit na hlavě, že k tomu právě sloužil takovýhle stojánek, který jste takhle vlastně měli jakoby postavený, měli k tomu i ten ovladač, takže cílem bylo, že si to postavíte na stůl a pak vlastně u toho takhle jakoby hrajete. Proč to nebylo přenosné? No, abyste si jako neublížili, takže takový jako zvláštní, že už tehdy měli jakoby větší starost o to, než dneska. Tak, mělo to problémy samozřejmě s kvalitou toho obrazu, s nedostatkem her, protože vyšlo zhruba 20 her, ale ty se zkrátka hrály stejně špatně. A když se na to podíváme, tak proč červený? Protože červená byla tady jakoby nejlevnější možnost. Nemělo to úspěch. Jenom podotknu, že pro nás nebylo to připojené k žádné konzoli. Tohleto samo už byla jako konzole sama o sobě. Jo? Takže na rozdíl od toho předtím se to nepřipojovalo k ničemu. Jo, jestli čekáte, že to mělo nějaký, jakoby, že hejbete hlavou, tak to vůbec. Jo? Zkrátka opravdu jenom koukáte a vidíte tam levý a pravý oko a vidíte posunutý obraz, takže vnímáte, že to má nějaký prostor. Tak máme rok 95 a herní konzole Atari Jaguar. Herní konzole Atari Jaguar vyšla v roce 94 a tohle to vyšlo o něco později. Když se na to podíváte, tak vypadá to na těch fotkách všechno úplně perfektně. Pokud se podíváte, že to rozlišení úplně perfektní jako není, ale ono odpovídá tomu, co jste viděli doposud, jo, taky to nebylo o moc větší. 30 snímků za sekundu, tak to je normální frekvence pro tyhle ty věci a úhel zobrazení 52 stupňů není jakoby úplně dobrý, ale ve výsledku zase víc, než to, co jste viděli předtím. Takže parametrama to vlastně vůbec není špatný. No ale co se stalo? Vy možná neznáte herní konzoli Atari Jaguar a je to z toho důvodu, že ona neměla moc velký prodej. Ona měla asi prodej 150 tisíc, takže se prodalo 150 tisíc konzolí. Pro porovnání tehdy Mega Drive měl asi 400 milionů a v roce 1994 vyšel i PlayStation a to se celkově prodalo 100 milionů. Takže když je něčeho prodá 100 milionů a něčeho 150 tisíc, tak je to velký průšvih. Takže nemělo smysl v podstatě tu realitu nějakým způsobem vyvíjet ani prodávat, protože vlastně nebyli zákazníci, kteří by si ji koupili. Jenom tady podotknu, že si pamatujete tuhle tu firmu Virtuality, tak ona právě vyvíjela tuhle tu virtuální helmu pro to Atari. Nakonec tady říkám, vyvíjeli, udělali se prototypy, vyvíjela se i nějaká hra, kterou tady vlastně vidíte, ale ve výsledku z toho nic nebylo, nikdy to nevyšlo. A podíváme se rok 96 a je tady Sony Glastron. To, co vidíte tady na obrázcích, jakoby atraktivně v různých verzích, protože to se prodávalo asi snad ještě 10 let potom v různých verzích. Tak co se na tom dá říct? Prosím vás, jsou to vlastně jenom se braille obrazovky na koukání na filmy, takže takhle to fungovalo. Samozřejmě jste si to teoreticky mohli připojit i k nějaký herní konzoli, ale nemělo to žádné sledování, trackování hlavy, jako pohybu hlavy. Takže na to podíváte, tak tohle to rozlišení je to, co to prodávalo. Protože s tím jste se mohli dívat i na DVD filmy a ta kvalita tam byla dobrá. Tak, máme tady rok 98 a je tady něco, co je ScubaVisor od firmy Philips. Philips se chtěl taky vlastně zapojit do toho všeho, toho závodu, ty virtuální reality. A smyslem bylo, že tyhle ty brýle se budou používat i k počítači a budou se používat i teda k herním konzolím. Mělo to tady nějaký rozhraní, který jste si pak mohli používat. A když se na to podíváme, tak rozhraní oproti tomu, co jste viděli předtím, nebylo nic moc. Neprodalo se relativně moc kusů, když bylo 50 tisíc, na tehdejší dobu asi dost bylo. Ještě se vrátíme, proč tady mám ten Jaguar virtuální realitu, protože vlastně
To vychází z toho prototypu, který vlastně se nakonec nikdy neprodával, tak se potom ve finále využilo to, co se vyvíjelo pro tyhle ty braille. Takže to, co tady vlastně vidíme, tak používalo se to i na ovládání nějakých prostě stříleček, takže to všechno jako by bylo dobrý, ale zase všechny ty nedostatky, které vlastně tam byly, že vám z toho bude špatně, že ta kvalita tam samozřejmě zůstaly. To technicky zkrátka nešlo udělat. Tak, máme tady ještě rok 98 a pokud si vzpomínáte na tyhle ty aktivní, řekněme, brýle, které jste tam předtím viděli, oni nejsou vlastně, já jsem říkal předtím, že byly polarizační, oni jako nebyly polarizační, protože smyslem bylo akorát, že tady byly tekuté krystaly a že se vlastně jedno okno, jedno jakoby oko zavřelo, druhý otevřelo a vlastně se to jakoby kmitalo a stejně tak vlastně se měnil ve stejné frekvenci ten obraz. Tehdy si pamatuju, jak jsem na tom hrál Need for Speed Porsche, což si myslím zrovna tohleta hra je, tak bylo to přibalené u grafické karty Asus RIVA, protože ty brýle se jmenovaly Asus VR100 a u těch špičkových modelů to právě ten Asus přibaloval. Samozřejmě zaplatili jste si to v té ceně jakoby navíc. Ale když se na to podíváte, tak za 8200 jste dostali špičkovou grafickou kartu a k tomu i tyhle ty brýle a pak jste vlastně při troše nastavování mohli hrát nějaké hry v tomhletom režimu. Zase, prosím vás, bylo potřeba 120 Hz monitor, který má aspoň 640 na 480 bodů, aby vám potom každý to oko, tím pádem, jak se to měnilo, tak ta hra jako by šla potom zdánlivě v 60 snímcích za sekundu. Takže zase takový nějaký začátek toho hraní ve 3D. Tak končíme tady tisíciletí a končíme i první díl tohohle videa. Jestli jste došli až semka, tak jste dobrý a věřím, že vás to aspoň někdy bavilo. Proč tehdy virtuální realita neuspěla v těch 90. letech? Cena byla vysoká, špatná grafika, malý ten úhel toho, co jste vlastně viděli. Tady jenom pro srovnání, že lidský oko vidí, řekněme, tohleto všechno. Jo? I když to vidíme jakoby periferně, tak tady nějakých 210 stupňů, 200 stupňů vidíme. Dnešní virtuální realita, která se prodává, tak má třeba těch 90 stupňů často, některý 100 stupňů, ale tehdy prostě to mělo těch 45 stupňů. Takže jste koukali do takové nějaký obraz, který vám visel před tou hlavou, takže to nebylo úplně, že byste se rozhlíželi, ale spíš, že jste před sebou měli nějaký obraz ve tmě a to byla ta realita těch 90. let. Tak. Já vás samozřejmě zvu k dalšímu dílu tohoto videa, kde se podíváme na tu virtuální realitu novější. Tak jo, to bylo tohle video, věřím, že se vám líbilo, snad jsem neřekl úplně všechno špatně. Mějte se hezky a zase někdy. Naschledanou.